jenom nahrávám tu. Tak jsme koupili jahody. Tady máme kulička, tady nám spinka. Sedíme tady u vody a posloucháme. Víte, tady tak krásně zpíval kosák, už nespívá. A vrátili se nám labutě. Já zkusím přiblížit. No. Jsou tam. Hele, loď pluje. No vidá, protože polavy neplujou v lodě. A labutě ulítají, protože se bojí.